vás zdravím tohoto videa. Tady Counter-Strike 1.6 a tady ten díl budeme pařit jenom možná jenom tuto, jo. Jsme jumper, zombie. Jdeme se do toho? No, jdem. Příště s tou udělám camp. Nezrovna nám končí mapa, jen to zapnu, už končí mapa. Proč ne, že jo? Máme dneska prostě smůlu. Teda aspoň. Jo, hurá, jsme člověk, jupi. To si zabírám hned. Takhle. Jo. Hop. Co? Já rychle tam se zabrat. Jo, mám to. Tak. Do prostředka? Jo, tudy se to asi bude dát. Jo. Cože? Co to? Sakra. Jako já tady chci mít taky kemp. No to si dělá srandu. Tak. No to si jako dělá srandu. Já nemůžu mít tady kemp. Normálně ho vybanuju. Takhle si to šoupnu. No. Ještě takhle. Ne, ještě kousek. To je moc. To je moc. Takhle. Jo, přesně tak. Ukáž? Jo, jde to. Šup, běž. Sakra. To jsem nechtěl. No ajaj. Dobré. No, jde to. Pohoda. Dobrý, vezmeme M4. A rychle vyjedeme do našeho kempu. Tak. Nikoho tam nebudeme pouštět. A rovnou vzhůru. Tak. Tak. No, to je docela rychlý. Musíte se držet nahoře, abyste byli rychlí. To samozřejmě. Jsme v kempu, jupi. Dobrý kemp. Co lidi? Taky sem nikdo nechodí. Se zaskarčíme, aby neviděli. Nejlepší je, když se nikdo neleze. Už mě viděl? Jde to obejít, jako. Jeden dole. To je rychlý, jsem 4. A jako já tu nejsem, víš? Jsem si to schoval. Dost času je. Pohoda, je dole. Jsem 4, je to pohoda, klídek. Víte? On až se přesto dostane, ještě když jde dole, tak. Jdeš to obejít nebo co? Nebudu střílet, dokud nevejdeš do mého kempu.
Hustý kemp, co? Co? Netroufneš do mýho kempíku. Jo? Troufneš? No ten mě asi zabije, hele. No lidi a je vevnitř. Musím zabít dřív, než on mě. A mě zabil. Ten to vzal dobře. Já vám hned ukážu, jak to on vzal, jo. No, on šel takhle. Přeci jenom. Takhle. A tady odsud to vzal. A nemůžu, jak dlouho vycházet. A takhle tam skočil, jo. Ale já to moc neumím. Takhle do toho skočil. A takhle v tom, a držel se nahoře, takže to šlo hodně, hodně rychle. A ty mazej, nebuguj mě tady. Já ti dám ban. A jak poslech. Ban mu samozřejmě nedám. Hop. Dobrý kemp. Wow. M4. Slyšíme jakáčko. Víc si myslí, že mě vystraší. Možná jo, možná mě zabije. Nic víc. Dobré. On to má úplně na nic, ten kemp. A mě už za chvilku umřu. Já už jsem umřel. Já vám ukážu, proč ho má na prd ten kemp. Hned vám to předvedu. Vy pojete po schodech? Vlastně. Jo. Ale za chvilku vyhrajou lidi. Vy pojete takhle po schodech. Ale pozor, on má blbý kemp. Takhle jenom skočíte a jste tam, jo. Nemusíte vůbec nic dělat. A vyhráli lidičky. Hurá. Teď jsme zombíci. To jsme všichni. Já jsem málem utek. To je ten stylem 4. To je jedno. Tak jak pak dlouho natáčíme? No, tak takhle krátký díly budou a já se s váma loučím. Pa.